Jste to nasázela tak rychle, že máte jednu v podvědomí. Jednu mám v podvědomí. Ta a už pak je taková, jste říkala, jako, že máte ještě jednu. Ta je nevědomí, nevědomí a ta je ještě taková neprojevená. A ta až se projeví, tak to bude hukot. Čili jedna je v podvědomí a ano. Jedna je v nevědomí neprojevená. Ano, ano, ale já o ní vím, já o ní dobře vím. Vím o ní. A čím to... pak se prozradila? No to vůbec nevím, jestli jako to můžu tady říkat. Jak to? Proč? Tak já s tím třeba jdu, když si nejsem jistá, tak s tím jdu třeba za exorcistou nebo... Jo, vy jste na tyhle ty hrátky? Karty, věžby? Ne, to ne, to ne. To ne? To ne, ne. To ne. Exorcismus je vážná disciplína, to není žádný. No ne, jako, tak já nevím, to, ne, já to, to neznám. To není žádný jako ne. Stupidní prostě přízemní ezo s kartama, to jako ne. Vůbec. A co je exorcismus teda? No exorcismus je vážná, opravdu jako hodně jako no, vážná co disciplína. Tam, co tam děláte, jako když tam přijdete? No tam já jdu, když mám problém s tou neprojevenou, která se zrovna projevila a ona se projevuje třeba skrz sny nebo... skrz různý momenty. Najednou se vám vynoří. Najednou se vynoří. Takže vy hajdy na... Já se strašně bojím sebeklamu tady u těchto věcí. Protože jo. Když jako máte tady tyhle ty různý stavy, kdy se vám projevuje to nevědomí... To já tak nemám, to, já to ne, nemám. No to máte, ale možná si to neuvědomí. Máte sny? Sny mám výborný. Ale já ve snech pořádávám do pořádku planetu a tak. Za mnou furt chodí. No, tak to je ono, to se vám projevuje ten neprojevený kraus z toho nevědomí. To je ten... Nestrašte. No samozřejmě. To je ten léčitel ve vás, který prostě jde s tou odvahou léčit tu planetu. No, to je, no, no. Ale to je... já nejdu, oni chodí za ním. No to oni chodí sami, to oni jako oni za ním chodí a on chudáč, já se probudím no. Ráno úplně grogy. No, no to je ale ono. Ale vždycky to malinko tak zlepším, no ale jsem utahaný jako kotě. Jo, tak to já zdám. No, já s tím chodím za tím exorcistou právě. A on s váma dělá co tam? No on se jako... Jako? No ne, on jako... Když vy se můžete projevit různým způsobem. No. A já se hodně bojím sebeklamu v těchto věcech. To takže ono to může no? Být hodně dobrý, ale může to být jakoby i hodně zlý. No a když no mám pocit, že jako to je zlý, že tam se vynořují věci, které třeba úplně nejsou hezký a nejdou směrem k léčení planety, no tak vyrazím za tím exorcistou. A on vám pomůže jak? Jako, nebo... No on se s vámi pomodlí. Aha, ne, tak to já nemusím, protože já, tenhle Honza je dobrý, jo. Tenhle... To je jako dobrý člověk, ale jenom jsem z toho utahaný, takže já nespím na úkor lidstva, což... Mě nevadí ani tomu vědomí Honzovi. Ale tam chodí spousta lidí. To byste viděl, kolik umělců a tvůrců. Tam, ne, to jsou, tam jsou zástupy, tam jsou úplný zástupy u něj. Ne, to já o tom nepochybuju, ale jako já si na tohle Honzu nemůžu stěžovat. Ale taky o něm vím a zatím možná mám nějakého nevědomí, který se zatím neprojevil. Tak se projeví. Vlastně byliš tak přišel za váma potom. No. Na druhou stranu, abych řekl pravdu, já nechápu a myslím, že to je takový český novinářský zvyk. Pro mě pan Hašek, pan Tejc, pak tam byl Škromach, ještě Chovanec, ten se jediný přiznal, Chovanec, že jo? Chovanec se přiznal, no. No. Že tam tak byl. Ty tři lhali, tak já už bych je nikdy nikam nezval, já nevím. A všichni je pořád zvou, i vy, myslím toho Tejce třeba, on je ústavně právní výbor. No, a je jako pro mě člověk, který lhá, může už říkat, co chce. Víte co, ono, třeba Jeronýma Tejce jsem skonfrontovala několikrát vlastně s tímhletím jeho nemluvením pravdy. A potom, když přijdou další rozhovory, tak jednak by to bylo prostě blbý furt to opakovat stále dokola. Ne, ale já bych nezvál, on může říkat, no, co chce, ale... si říkám, jo, to je jako minule, ale... Nikoho pozval musí tedy, že předseda ústavně právního výboru. No musí. Tak, jako, tak s kým jsi si povídal třeba o... No, bych se o tom nepovídal, no prostě někým jiným. S někým jiným. No, protože je to legitimizuje já to chápu, dodatečně. No. Já tomu rozumím, no. Tak ono, tak a oni to dají, to není jako vaše jenom, ne, já to chápu, dělají všichni. Já vím, no. Čili ono to dává najevo, že se nic nestalo. Mm-hmm. Čím víc se berou dál znova, že jo, tak to vypadá, že se nic nestalo. A tak. Oni se berou a berou a nový se no, ono taky, oni mají vždycky ty svý mluvili a ostatní nechtějí, že jo? No, to je pravda. Jako, no. To je pravda. Oni mají hlavně... takový úřední žvaněli a pak ty ostatní jsou jako... Jsou volno. A no. Někteří i chtějí, ale ty zastřeba nechceme my. No, no to chápu, protože... no. Protože no. To, tam není o co stát. Není, no, no nikdy. Ale kolik vy musíte udělat těch rozhovorů denně?
Točili jsme i 3 až 4. Teďka jsme začali koncentrovat síly a děláme tak 2 až 3. 2 až 3 ty rozhovory, protože by se to dlouhodobě nemuselo ukázat jako úplně únosný. My jsme dva, jak jsem říkala na začátku, Veselovský-Drtinová. A my jsme vlastně zase... Ta vaše Daniela ve vás se zase Daniela ozvala. Daniela ve vás se přesně, ta to koriguje. Ale my jsme si právě teďka nedávno říkali s Martinem, že zázrak, že, ani, že jsme neonemocnili za celou tu dobu těch 2 let. No. Ale to člověk, když jak si se dobře koncentruje, tak neonemocní. Fakt? Ne, tak asi mám legraci, ale trošku na tom něco je. No tak to je pravda. Druhá věc je, ono, ty politické rozhovory, to je trošku něco jiného. Tam se musí člověk to připravit, že jo, a taky je závislý na událostech, co se děje a tak dále. No, tady je právě fajn to, že vlastně nemusíme dělat jenom ty politické rozhovory, protože ona, ta politika ano. úplně tady nefungovala tak dobře, jako v třeba v událostech komentářích, a my děláme spoustu jiných věcí. No lidi zase tak nejsou žhaví na politiky, nejsou, že? To jste zjistili, to co? To jsme zjistili záhy. My tady taky, to je odpuzovák někdy. To je odpuzovák někdy, no. To máte politiky, lidi, fuj, je to tak. On je zajímá i kultura, vědci a tak dále. Což je jako vlastně inspirativní a je to... Jako fajn, to oživující. No, tak já myslím, že možná nebude trvat dlouho a vaše postavení bude perspektivnější než té televize v rámci technologického rozvoje. No bylo by to skvělý samozřejmě. No ne, tak oni vás teď nabídnou, jsem koukal taky někde nějaký ty mobilní operátoři, ne? Jo, tak to já nevím, to já vůbec nevím kam právě, že jak se to nevyznám, tak já vůbec nevím kam. Prosím vás, doma máte počítač doma? Mám, mám počítač, vždycky říkám, jsem ráda, že zapnu vysavač, počítač mi většinou zapíná dcera. Jo, vy jste až takhle jako na to. A že vám to nezapne ta některá z těch Daniel? ty jsou na tom ještě hůř, než ta, která je teď viditelná. Jako že ta, jo? Co s ní vůbec, sedím, jako... teďko, to je ta nejtechničtější v podstatě. Ano, ta je, jako, ta je schopná zapnout ten vysavač, ale jo, to končí. No. A tam to končí, tam to a tam ty končí. Jsou ještě jaksi dál od toho? Ty jsou jako, to je jako už úplná krize v tom. Opravdu? To jako vůbec... Na to vás neužije. No, to je zajímavý, vy jste představitel tady takového jaksi počinu, digitálně internetovýho a symbolem. A přitom s ohledem na všechny Danieli, co v sobě máte, je to mimo vás. Jedna nespíná. Nespíná? Ne. A tak kolega Veselovský na tom líp, ne? Ten trošku. Spíná, no. Jo? Ten spíná. Ten spíná často a dobře a navíc spínají vlastně všichni ostatní v tom týmu. Jako já, kdyby byla opravdu, kdyby to bylo nevyhnutelný a tak. Kdyby, tak prostě to udělám, no. Co? No jako... že se přihlásím někam na Facebook, nebo nevím, co tam až tak daleko byste? Byste viděl ty tlaky, jako ty tlaky uvnitř týmu jsou jako šílený. No víte, proč on je to důležitý? Jako je to komunikační médium. Já třeba komunikuju, jak mi občas ten Facebook spadne a dcera mi vytvoří jiný fejkový profil, tak já se přihlašuju do takový tajný komunikace DVTV, jako jednou jako Natalie Čáslavová. To tady neříkejte, hlavně ne hesla. No, tak, jo, no to je přesně nebo zejte, tam budete mít 400 návštěv. No. A pak se to změní na Natalii Dvorskou a Martin Veselovský vždycky už je z toho úplně na nervě. Říkala, co se stalo, jste se vdala? No. Tak už se mění ty jména. Nech se mění ty jména, no to se mu nedivím, no. Ale a druhá věc je, on je čím dál větší tlak napadání taky těma hackrama a těch útoků a virama, já nevím čím všim, čili určitá vědomost tam je nezbytná i ostražitost, to víte? No tak já vlastně teďka, kdybyste řekl, že chcete vidět můj počítač, tak já vám ho jako s přehledem odevzdám, protože já tam nemám nic, co by mě mohlo nějak ohrozit, anebo co, za co bych se musela stydit. Takže mi je to jedno. Já to mám takhle i s telefonem. Já tam píšu různé věci, ale píšu tam jenom, ani ne s vědomím toho, že bych si to hlídala, ale prostě tam není nic, co by jako vás zneklidnilo. No tak je otázka, co by mě mělo zneklidnit, ale telefon máte s tlačítkama nebo prstem takhle? Já jsem hrozně toužila po takovým tom prezidentovi aligátoru, anebo po nějakým takovým... Jo, ten, co má jenom 6 těch tlačítek, ale pořádný. No, jako potom jsem toužila, ale jako nedávno viděla můj telefon Tatiana Lemoáňa, tak to štítí vzala do ruky a říkala, co to je? Pozor. Ale já mám přitom normální, jako, jako mám bezdotykovej, jsi tomu říká, že mám normální telefon, ale i tak ne, byl bezdotykovej, jako dotykovej, naopak, jako bezdotykovej, to ještě tak daleko nejsme to zatím. Je ta ne, Tam doběhla některá z vašich Daniel, ale my ještě ne. Moje, no to je ono. Hlasový ovládání. Moje neprojevená Daniela ve světě, kde nepotřebujete už žádný dotykový telefony a tam prostě všechno proudí samo a tam to je bezdotykový všechno jako a funguje to a já stejně jako tak jako vím toho nejvíc, než bych to lovila od někud z nějakých tady dotykových. Ne, tak já mám pro vás pochopení a to respektuju, jsou takový lidi. A ještě mi řekněte, povede se vám měli všechny ty Daniely sjednotit třeba i s nima navadí let nebo...
No, asi jo. Jo, oni chodí všechny. Všechny chodí se mnou a tak jako jo. Různě. No, chodí, chodíme dohromady. Tak jako se různě. Jdete pohromadě a pak se jedna odloukne, jde si po svým. Jde si po svým, pak se vás vrátí, svolávám různě a volám zpátky. Ale pozor, já jsem byla u psychiatra. Jako. No, to se nedivím. No, ale... Já jsem se na to chtěl zrovna zeptat, jestli už jste to s někým konzultoval. Jo, jo, protože jakmile budete mít pokoj plný, Daniel je zle. No právě. Těch Daniel je jako tam no najednou bylo moc. No a co říká pan doktor? Co říká pan doktor? No já mám jako papír na hlavu, ale v tom slova smyslu, že na moje stavy a na moje Daniely, které jsou jako mimořádný, jsou to mimořádný stavy, ale jo, není diagnóza. Není žádná diagnóza. Zatím jsem není. V pořádku. On řekl, že jsem normální, ale řekl, že na ty stavy neexistuje diagnóza, která je zpracovaná. Čili je možný, že dokonce se to jednou to bude má? Jmenovat retinové syndrom. Je to možný. Ale kdo to má takový papír, že jo, na hlavu? Já jsem prošla jako neuvěřitelným vyšetřením sáhodlouhým a EEG mi dělali a všechno možné a psychiatrické vyšetření a já jsem kompletně zdravá. Kdo to může říct v dnešní době? No ne, vy jste říkala, že máte ale papíry na hlavu. Ne, papíry na hlavu, jakože mám papír na hlavu, že jsem zdravá. Jo, že jste zdravá. Mám papír na hlavu, ale ne jako v takovej ten, co se používal, když chtěl někdo modrou. Já no, mám no papír. Jsem, to mám já. To máte vy. No, já tak mám ne. Papír na hlavu na modrou a oni řekli, že to je drobnost. Že to je drobnost. No, tak ne, já mám ne. Papír na hlavu, kde jsem kompletně zdravý zdravá. Jedinec. A je tam napsáno, všechny Daniely jsou v pořádku. Všechny Daniely jsou v pořádku a dobře spolu kooperují a vycházejí. A ještě mi řekněte, máte tam měli taky dovolenou na tom DVTV? No málo, no. Jako, že chcete tím říct, že jako... No ne, to jsem protože to... má moc práce, tak ty Daniely ne, jako... Ne, to nechci... se různě geometrickou řadou množí. Ne, ne, vy to máte z toho zpravodajství, že za vším je něco, zatímhle není nic. Než to, jestli třeba v létě můžete jet třeba někam na 14 dní. Na 14 dní jde na týden. Na týden. Na týden. No a kdybyste točila na pláži nějaký rozhovory? S nějakým opalujícím se řekem vedle, co si myslí o řecký krizi? No to by zrovna bylo docela, to by se hodilo, no. To zkusím, no. Zkusím letos. To navrhněte. To navrhnou. Vy jste mohli dát takovou sérii plážových rozhovorů o vývoji hospodářství v Evropské unii. Ale jsem takový ležák na pláži, takže... Jste? Jsem ležák. No, to já bych taky, asi, já bych se musela takhle jako otočit a tak mu to tam nějak přistrčí no, někomu vedle. No ale nikdo nebude rozumět, záležet bude, jaký dáte titulky, že jo? Když budeme mluvit řecky, tak to nikdo nerozumí. Můžeš zase cokoliv, no to je dobrý nápad. No, a my si tam potom jeďte do zemí, kde mluví řeči, které nikdo nerozumí, dáte titulky a ty si můžete připravit dopředu. Ale to je dobrý. No. Tohle já navrhnu. Ale musíte totiž taky projde. Odpočívat, víte? No to jo, no. Pak jako se to množí ty Daniely, no. No ne, Danieli, a... No, no ale ty první spory taky byly, protože vám se to nezdálo jaksi regulérní nebo řádný, což v tom zpravodajství je... důležitá hodnota. No víte co, já když jsem vlastně, když mě odvolali z událostí komentářů a píděla jsem se po důvodech, který jsme se teda nedozvěděli v tom týmu, tak za mnou začali chodit někteří redaktoři a já jsem najednou měla plný počítač kompostu, jako já jsem tam měla najednou jako obrovský smetiště nejrůznějších podnětů, námětů, věcí, které se redaktorům nelíbily a pak najednou ten kompost zůstal u mě v počítači a nikdo se k němu nehlásil. A já jsem říkala, helejte se, tohle smetiště u mě v počítači nezůstane. Tohle prostě jako nepůjde. A nemůžu říct, že všichni, že by se od toho dali ruce pryč, ale bylo jich hodně takových. Jo. A já jsem s tím kompostem tak různě jako obcházela jako hodně vysoko, jako šéfy je... svoje. No, já by... A ani oni se k tomu nehlásili. A pak vlastně já jsem se dostala do situace, kdy mi říkali někteří mý kolegové, novináři, kteří to se mnou mysleli dobře, jako z té České televize, říkali, hele Danielo, vykašli se na to, ty jdeš prostě až do mrtvoly, ty jdeš až do, jako do mrtvol. A říká, ano, je to tak. No ne do mrtvol, ale... Ale to skončilo. Já vím, no ale tak dobrý... Už jsem spokojená, teďka jo. Už jo. No jste tam spokojená? Ano. Tak on je to asi ohromný zážitek, ne, takhle přejít. Z televize, kde všechno běží a funguje, jste tam 23 let a to má člověk určitou rutinu a najednou hopla do něčeho, co vlastně dokonce před váma nikdo nedělal. No, navíc vlastně většina těch mediálních insiderů, kteří to sledovali, kam se budeme ubírat, tak nám prorokovali, že to nepůjde. Že to nepůjde. Protože to nepůjde, že na ten vážný obsah na internetu není nikdo zvědavej. Jo. Navíc Martin jako dobrý, ale já prostě dodnes nejsem ani na Facebooku, takže já jsem si vůbec nebyla jistá, jak mě přijme ta internetová komunita. Navíc já jsem o několik generací třeba i jinde už, takže... Jak už?
No, tak na nás koukají hlavně diváci mezi 25 a 35 lety. No. A tam jsem si vůbec nebyla jistá, do jakých vod vplouvám. No to jo, to je pravda. A druhá pravda je, to mě zaujalo, že vy jste taková hodně offlineová jako. Co to znamená? No ne na síti, ne online. No, tak to je ono. Vy jste taková, to je jako, že to není vaše hobby, není, ty no. Facebooky a to. Mm-mm. Což na jednu stranu chápu, no, tak ono to k té práci zas tak nepotřebujete. Ale no, občas ne. Potřebujete to pro tu DVTV, tam máte Facebook, to musíte trošku, já mám takovou fejkovou adresu, kterou mi zprovozdila dcera. Tak učíte se ty výrazy dobře, fejková adresa. Mám, kterou mi zprovozdila dcera a přes ní já vlastně chodím na ten náš Facebook se dívat na zpětnou vazbu. Na zpětnou vazbu. Je zajímavá často. Jo. No tak to taky musíte brát s rezervou, že jo? No tak s rezervou to brát můžu, ale zároveň jsou to mý diváci, takže jako měla bych nějakým způsobem no mě brát pravda, vážně. No to jo, když jsou to vaši diváci, to je pravda, no, ale to vy nepoznáte, vážně. Jestli vám píše divák nebo nedivák. Tak, ne, když vám jo. Reaguje na konkrétní věc, tak to z toho poznáte. To no a byla jste z toho trošku asi nervózní, to jste byli asi oba s kolegou Veselovským, ne? No ku podivu, já jsem byla asi nervózní nejmíň. Jo. Já jsem dost intuitivní člověk a moje intuice, která se málo kdy plete, mi říkala, že to bude dobrý. Jo. A kolegové racionálové, tak ti jako tak hledali, analyzovali, šounili, tak to já jsem jako si byla celkem jistá. Já jsem měla obavu, jak jako já projdu tou vnitřní aha. proměnou směrem z té terestriální k tomu do toho digitálního. Jo. A to byl jako docela náročný přerod. Ale ten projekt, tomu jsem věřila. No ne, ale tak ono to taky je jiný, že jo, tam ty prostředky jsou velmi skromný proti tomu, co jste byla zvyklá v televizi, že jo. Tam velký kamery a studio a tady najednou vlastně v té hale jste tak začínali. Tak víte co, ono potřebujete maskérku, která vás... Já ne. Ne? Nemáte ani pudr? To dělají oni pro svou potřebu. No, máte pudra. No oni mě pudrujou, no oni mají trauma, zapráši. Že by jako nepracovali, jo. Ale já to nepotřebuji. No, tak... Já přijdu pěknej a... A pěkný odejdete. No, tak je pravda, no. Že vypadám pak o 10 let mladší, že napudrujou, ale to je jejich věc. No. No. No, to já i o víc vypadám mladší, no, že napudrujou. Ale chápu, že u dámy samozřejmě. Takže potřebujete pudr, potřebujete kameru a lampu. No. A můžete vysílat. Můžete. A tohle svinstvo já jsem měla v kompu najednou. A nikdo se k němu nehlásil, pak už ho nikdo nechtěl. No ale já jsem ho tam taky nechtěla mít, jo. No ne, když tak se já s tím to obcházela, chápu. Řešila, no nikdo, no, nikdo ale se tak tomu... vás tí, že jste o to řešila, jinak tam všichni zůstali teda. Ne, to nemůžu říct, jednak jako... No mrzená, ty jsou tam všichni dál, tyhle, že jo? Tyhle jo, no. No. Ale jako ne, že by se k tomu všichni hlásili, někteří se tomu hlásili a byla tam... Víte co, já si opravdu myslím, že prostě k vybavení, k základnímu vybavení novináře patří nějaká odvaha. To patří. Jako elementární. To si a jako taky. Já, nás tam nikdo nemorduje, nikdo nás tady nezavírá jak v Rusku do blázinců, nikdo po vás nejde a vlastně, o co se teda bojíme? O jako, že nezaplatíme hypotéku, to je ta hypotéková generace. Máte hypotéku? Ne. Já a nikdy taky ne. Jí mít nebudu. Výborně, rozumím. Nebudu. Protože to je taky důležitý pro to rozhodování. Je, no, určitě. Já to... Ale nebyli, musím říct fakt říct, že jako našla se tam, bylo jich pár, byli tam někteří, kteří byli hodně stateční, kteří šli se mnou až do těch mrtvol, jo, a pak tam byli ti, kteří třeba nechtěli úplně do mrtvol, ale nevykašlali se na to. No, ale tak dneska máte svobodu? Máme, je to super, je to perfektní. No a ono ale dneska, na druhou stranu, je to dost pracný, neschánět si ty hosty sama, nebo máte tam nějaký produkční tým asi takový? Nás je 11 týmů, jo? Teď k nám ještě Filip Horký přišel a ano, máme tam vlastně, nescháníme si úplně sami, je nás 11, takže máme rešeršistu, máme marketku, která nám obvolává krásně hosty, tak hosti k nám rádi chodí, protože nás rádi podporují. Já jsem koukal, vy jste udělali tu výzvu, aby vás podpořili, vybrali jste asi 2 miliony, to taky v rámci vlastně což je ohromná vizitka přízně, nebo... Tak jste byli na dovolený asi pak hned, ne? Nebyli. Já jsem pak vyjela. Já jsem potom vyjela s kamarádem, který ho fakt znám strašně dlouho, tak jsem vyjela na jednu z roučů jeho Maseraty a strhla se kolem toho roznámela, jakože to jsou, že na tohle jo, jsme že to bude teda, za ty přesně, prachy. Jako na tohle jsme ty dva melouny nedávali, tak ne, jako tak ne. Ne, to ne, to se použilo na to. No. Vy jste se jí vzali, ale není čas, jo? Není. Ne, tak ono toho zařizování kolem toho je tak hodně, že ještě do toho tohle, tak to už... Jak zařizování? No tak... Máte, že jo, taky děti, tak víte. Mám, no. No, ale já nevím, jaký zařizování myslíte. No, tak takový to jako bydlení, jo, a takový věci, no. No tak to samozřejmě, no. Tak ale to, jako máte už snad vyřešený teď, ne? Nebo ještě ne? Ne, tak průběžně.
Jak průběh, jako vy bydlíte spolu s tou partnerkou? No určitě. No, tak tam bude, když tak bydlete to miminko, ne? Jo, my budeme bydlet někde jinde, jo, nebo co? Jako, že byste tam nechali miminko a odstěhovali? No tak já nevím, jak to myslíte. A viděl jste nějakou rodinu někde? Tam je zvláštní, že to dítě jako s váma musí být dokonce, často vás i přežije. To doufám. No ne, to tam musí být s váma, teda hlavně s maminkou. No ne, tak já doufám, že i se mnou. Není to klíčově důležitý. Jako. To životně důležitá je maminka, no. Protože tam je zároveň zdrojem jaksi výživy, no, a určitě lepší péče. Jak se na to cítíte, na tu péči? No tak já se cítím dobře. Jako. No ne, prostudoval jste si už něco, nebo? No já nevím, co bych si studoval, protože... No abyste třeba dítě nedával hlavou dolů. Tak to snad nebudu dělat. Já věřím v to, že nějak jako, že bych si načetl, jak se chovat a co dělat, a podle toho bych pak postupoval. Takže to je jako nesmysl, že musím to mít nějak jako v hlavě srovnaný a pak k tomu přistupovat tak nějak improvizačně, až to bude. No, hlavě srovnaný, tak jak v hlavě srovnaný? Čekáte dítě, tak to máte srovnaný, ne? Jsme se zasekli teda na tomhle. No ne, tak to je srovnaný. No čekám to je srovnaný, no jasně, no, ale tak člověk... Tady s partnerkou, s tou někde bydlíte, no, tak bydlení je vyřešený. To jo, ale... Ale uvažujete, že byste bydleli někde jinde kvůli miminku? No ne, že se to musí zvětšit, že jo, udělat mu nějaký prostor, prostě pokojíček a tak dál. No tak jemu stačí postýlka. No jo, ale tak já jsem měl taky svůj pokojíček, že jo, a je to dobrý, jako. Já vím, no, ale ono Bohumíně se na pokojíček a v Praze nerozumí. Jako v Bohumíně byste sehnali i domeček, ale v Praze pak pokojíček může být trošku, jako seženete ho, ale je to dražší zase. No někdy, tak vidíte, no. A to je to zařizování, o kterém jsem mluvil. No, že? No, ale tak je to věc podívat se a něco si vyberete, není to dneska takový, dřív nebylo nic, že jo, to se nedalo ani sehnat, teď je to otázka peněz. No, no takže bydlení, no a... Bydlení, no. Nějaký ty věci... No tak, no. Nějaký ty věci, jaký? Tak já nevím, jako... právě ta postýlka, hračky, oblečení. Postýlku jsem vám řekl já, to nebyl ani váš nápad. Jste mě inspiroval, že jo? No, přijete domů odvázaný. No hned to řeknu, víš, na co jsem přišel, člověče? Mě ti dneska napadlo, my musíme se na postýlku. No ne, ale jaký věci chcete schánět? Tak paní taky asi něco, teda partnerka něco sežená. No, tak... Tak to je první dítě její, že jo? No, jako a snad jo, nebo... Jo, tak ne. Vy nejste puntíčka, se, jako. To nejsem, no. Ne. To nejsem. No, ale tak potřebuje něco, no, miminko na... Ani ne na oblečení, a něco na sebe trošku. No, tohle, no. No a co ještě? Jak jako? Já nečekám dítě, já se ptám vás. No, ale já se ptám vás, proč jste zkušenější, že jo? Já vím, ale za nás, ale já měl děti za válečného stavu v podstatě. U vás byl počin, že máte vůbec dítě, to byl výraz ohromný odvahy. No, já si myslím, že to dneska je v podstatě podobně. Není. Ale jo. No není, no, dneska už z porodnice s ním můžete do letadla rovnou. Fakt, jo. No, dělají takový ty bezpečnostní sedačka, zároveň je to houpačka, ještě to má pásy, no. A do letadla vás pustí první a letuška ho nakojí v nejhorším. To je všecko jinak, že jo. No, no. No, za nás byly kočáry, hele, a... Jste přijel k vlaku a se stěl domů, že jo? No ne, tak ale trošku se na to připravujete nějak, nebo to necháváte spíš na partnerce? Ne, my to společně, společnými silami to řešíme. Jo, vypadá to, že se teprve chystáte, teda, že jste to ještě neprobírali nějak podrobněji. Ale tak probírali to, víte, že jo? Jo. No, tak já nevím, o čem vám mám povídat, jako, co chcete slyšet? Já ne, mě jde o to dítě, jestli bude mít všechno připravený. Mně taky o něj jde, no, strašně. Jo. Tak řekl jste bydlení, postýlka vás překvapila, ale praste to. No a budete muset být nějakou flašku časem, teda časem. No to je samozřejmě. A na začátku ne, to víte proč? No protože to bude tak nějak... Správně. Ok, je vidět, že jste nastudoval vlastně něco. Fundovaný, no. Nebo že o tom svoje víte, to základní. Co to je, VIP vraždy? Nebo ano, čemu? Ano. VIP vraždy. No. No ne, to vy máte říct, proč je to dobrý, nebo proč je to blbý, to je vaše věc. Ne, já čekám, na co se zeptáte, já nebudu mluvit jako sám, nebo... Tohle je zvyk z těch malých měst, jako... Mluvit jenom, když se učitel zeptá, že jo? Tak. Bohužel i ve velkých městech to tak dělá. A kdybyste mohl tak něco říct, co byste chtěl říct? Tak já... V televizi.
Fakt kromě můžu. Mimo ty herecký repliky, že? Jo, no, tak to můžete říct ne? Jo, to mě teď zaskuť, tak já bych pozdravil. Lidi, co? Prostě, no, pozdravte. Tak já zdravím zdravím na konzervatoř do Ostravy. Určitě. No na mě nekoukejte, zdravte, kde potřebujete. No já jenom myslím, no tak jo. Tak já bych pozdravil na konzervatoř do Ostravy pana Šťastného, to byl můj angličtinář. Aha. Ten mi napsal strašně pěkný dopis před 3 lety, já nebyl schopný mu odepsat, tak děkuju. Jo, čili tenhle dopis máme z krku, dál. Potom bych tak jako pozdravil. Nevím, kde jsem ještě dlouho jo, vy si tady vyřídíte takhle no. Agendu. Jste takový prakticky založený, ne? Moc ne, ale ne. Učím se to. Učíte se. No tak to ještě dovyřiďte, jestli potřebujete nějakou poštu takhle nebo něco. No, jako v pohodě, tak teď už. No, oni ví, myslím na všechny, co jsem vždycky zapomněl se ozvat. Jo, takhle. Tak, je to. Čili Patrik vzkazuje všem, co na ně vždycky zapomněl, že teď na ně myslí. A tak. No. Na domu taky něco, ne? Na domu, já tady maminku mám, takže... Kde je maminka? Tady v první řadě. Aha, dobrý večer. No, tak to jo, já jsem právě se divil, že maminku nepozdravíte. No ne, tak ona... Ona je tady. Já bych vám řekl, co si představuju jako službu, kterou asi budu muset zaplatit, že jo, taky něco, no. Není to o těch penězích, opravdu, je to o tom jako hlavně... Jako vy to platíte někomu? Platí si to klienti. No tak je to o penězích. No takže dobře, ale já bych řekl, tohle je moje přání. No a co by byste o mě potřeboval ještě vědět? No já bych hlavně potřebovala vědět, kým jste. Já jsem Honza. Dobře, Honzo, a jaká je vlastně vaše současná situace? Moje výborná. Já jsem, můžete to specifikovat? No, šťastně rozvedený, čekám na pecku od vás tady. co mi jako dodáte? A dobře. Doufám, že bude výběr, že tady nepřivedete nějakou jednu chuděru. S tím, že ve skladu už nic není. Jako. A ve skladu. Každý tomu říká jinak. No, dobře. Tak Honzo... ve stoku. No, Honzo, mě by hlavně zajímalo to, jak... A vy byste mě říkala jakém... Honzo, jo? To mě trošku lezlo na nervy. Možná, no nevadí. No. Obvykle jim říkám první jménem. Je to příjemné, pokud teda ne, to není problém. Ne, tak na to nejsem. Já jsem na to jaksi takový... Pane Krausi. Klasický osobení, ale od vás mě to nevadí. No tak dobře, pořádku, tak já bych vám řekl, jak jsem na tom a dál. A odhlednout od toho, že momentálně hledáte partnerku, jak byste zhodnotil, v jakém životním stádiu se momentálně nacházíte? Ve třetí třetině. Bude konec zápasu, proto bych předtím rád ještě... Nikdy to oslavil nějakou pěknou brankou. No, co byste ještě potřebovala? Dobře, mě zajímáte hlavně vy jako člověk. No, jak byste se charakterizoval? Jak vy vnímáte Pecka. Sám sebe? Můžete jak se vnímá? Hodnej víc? Honza, dobrák, objektivní, dobře zajištěný, veselý, usměvavý. A co říkají o vás vaši známí? To co já? To jsem... To je snad jediný, v čem se shodne. Dobře, Honzo, můžete mi říct, jaké je vaše životní filozofie? V co věříte, s čím se každý ráno probouzíte? Nemám filozofii, já jsem ráno šťastný, že jsem se zase probudil. To je taky pecka a říkám si hlavně, ať mi seženou tu mladou bábu. Dobře, Honzo, to je taková moje základní filozofie. A když se podíváte na svůj život, je něco, co byste na něm chtěl změnit? Ne, pecka, to je taky. Pecka. No a proč? Se podívám úplně, si říkám, bomba, Honzo, dobrý. No, no dobře, Honzo, a proč tedy myslíte, že jste bez partnerky? Já jsem se rozešel s ní. Z toho poslední, a můžete mi říct, co se tam stalo? Nic se nestalo, přepřeháme, co děláte? To znáte, ne? No tak proto jsem navštívil ten váš podnik, že jo? Nic se nestalo. Dobře, tak já přeskočím pár kroků a teď bych se zeptala, jak si ideálně představujete partnerku pro vás? No bomba, pecka. Můžete, jak si ji představujete? Představte si, že už ta partnerka tam je. Jo. Co vidíte? Co cítíte? Jak vypadá? Kde jste? Co děláte? A kde je? No představte si to, jenom si to vizualizujte. No. Jste vizuální typ? 80% lidí... Jako jestli si umím představit? Jsou vizuální, ano.
No, zkuste si to představit. No, to a tak co vidíte, nebo co no, cítíte? No nádherná baba, pecka. A, kde, a jak vypadá? Nádherná. Jak si vy představujete nádhernou babu? No nádherná, každého to vás tak nebudu vysvědět. Každého představa krásy je jiná. Já vím, ale to já na tom tak nelpím, jestli blondýna, bruneta, nebo to nádherná baba. Dobře, takže jedno, víceméně jak bude vypadat. Barva je jedno, no to je jedno. Jako myslíte národnost a rasa? Taky to je jedno. Já už jsem si všechno řekl, jako. No, to ještě nemám úplně tak jasnou představu v tomto stádiu, co hledáte. No, krásnou ženskou. No dobře, OK, tak jaké jsou vaše věkové očekávání? 20 až 35. To je hodně široké rozmezí. Ne, já jsem dal rezervu, co vás přivedlo? Já jsem vám dal rezervu, to. 10 let. Dobře. Máte tam něco? No počkejte, a jaký typ, jaký typ? Tady jaký... budeme kecat půl dňa, vy pak řeknete, ty nejsou, ty došli. Ne? Včera odlítla poslední. Jo. Já jich mám hodně. Jo, těle, 70% mých platících klientek jsou ženy. No ženy, takže ale... Takže muži, hlášte se. Ale vejde se do těch kritérií, co jsem říkal. No to je jasné, 20 až 35, to mám, nicméně já se zaměřuji na hodně širokou cílovou skupinu. No mě nezajímají takže... šířky, já chci tuhle úzkou. No, tak to víte, no a jaký máte zkušenosti s tím, jak to dopadne? Kdy přijdou zpátky, že to nefunguje třeba, nebo může se to reklamovat? No tak je to služba, ne? No když si někoho vyberete vy, tak no, je to vyberu, vaše volba. Ale... No moje volba, vy jste to zprostředkovala, tak já můžu přijít za 14 dní, hele, to si vemte zpátky. Tak jsou tady vydržet. Další možnosti. Jo, ale... Můžeme se pustit do privátního hledání partnerky pro vás. Jako bez tohle toho blbákování takového, že jenom sám a vy mě někam pozvete? No, v případě, že si vás někdo vybere. My vytvoříme váš kompletní profil, vyplníte mi dotazník, já vytvořím nějakou sumarizaci, respektive nějakou analýzu vaší povahy, uděláme rozbor osobností, analýzu? Co potřebujete. Tam dáte moji fotku a řeknete, holky, ale rychle! No, obávám se, že takhle by to nefungovalo. Já vás musím nějakým způsobem prodat. Vy se obáváte, že by to nefungovalo? Prosím vás, tyhle ty fungovaly a já bych tam nefungoval. Tak to je lehkou vypánu se viděl. Jako člověk nikdy neví, samozřejmě no, to může být. S kytkou. No ne, ale tam je zajímavý, kdybych já to chtěl privátně, já si zaplatím tu službu. Řeknu, já chci od vás prostě privátní... Servis. Balíček šitý na míru. Dobře, chci balíček šitý na míru, abych si mohl balit soukromně sám. A řeknu, posílejte mě tadyhle do té vinárny od 9 do 11 po 4. Co se smějete? V podstatě to funguje tak, že jakmile já zjistím, co vy jste zač, tak, buď se rozhodnu. Ale vy zjistíte, co já jsem zač, to si pak myslíte vy. Nebo já se aspoň o to pokusím. No, ale to je váš soukromý den. No a následně já se rozhodnu, zdali chci, aby vy jste byl mým klientem vůbec. Jo, vy budete ještě dělat fóry. Já budu, můžu už to zaplatit. No. Můžu. A vy řeknete, ještě počkej týden. No, někdy. Já vám a můžu mezi tím nabít tady nějaký... Ne, vy si mezi tím můžete projít nějakým coachingem, nebo terapii. Jo, já si udělám coaching, aha. Že mě někdo bude říct, a co mě bude dělat na coachingu? Tak zjistíme, jakou energii momentálně vyzažujete a co můžeme udělat proto, abyste vyzažoval takovou energii, kterou si přitáhnete tu vysněnou partnerku. Hele, tak já myslím, že tak po měsíci práce s váma bych si připadal jako morče. Tak Honzo, máš blbou energii, dostal si málo bodů, Katarína zjistila, že nejsi dobrý člověk, takže hledali, jestli chceš, tak za 30 000 můžeme sehnat tady no, jednu kula, ale je jistá, moc hodná. No to jsem si neúplně to by stačilo, ale...
nevidím to teda, nevidím to šancovně moc. Prostě já, skoro by mě to tak stálo, kdybych měl dostat tu v tom svým rozmezí, ale jako pěknou babu, ne, tadyhle ty, no, pěknou, jako exkluzivní, která chce prostě lvího krále, zlatý slunce přímo v náručí. To se opravdu takto nedá říct. No tak zhruba, kolik by to... Tak dejme tomu, že by byl ten výběr delší. Všechno závisí od toho, do jaké databáze byste chtěl mít přístup. Zdali chcete mít přístup do základní nebo do rozšířené. Ne, základní, ne, takže rozšířená to je vlastně no. automaticky prémiovou. Double. Prémiovou chci. Prémiovou. Tak my tam máme různé stupně. No, nejvyšší balíček, asi nějaký šitý na míru by byl královský balíček. No to... No to nevím, jestli si můžete dovolit. Vy nevíte, jestli já si to... Ona řekne králi, že neví, jestli může mít královské balíče. Prosím vás. A ještě jednu věc. Královský balíček, to není jenom jedna. Ne, ne, to je víc. To je víc. Samozřejmě. Kolik? Všechno závisí opravdu od toho, za jak dlouho... Za jak dlouho chcete mít tu partnerku už po svém boku? No tak brzy. Měsíc, dva, tři, rok, dva. Za jak dlouho nebo na jak dlouho? Tak já doufám, že to bude navždy. Na co možná nejdelší. No navždy nebudu mít královský balíček. Ale jako tu jednu, budu... co si vyberete? No z balíčku. Ano. No a kolik jich bude v balíčku? No a kolik byste jich tak chtěl potkat? No nevím, jako, no, tak máte nějaký sazebník na královský balíčky. Tak já jich mám stovky, ale já potřebuji vědět, kolik vy byste jich chtěl potkat, v jakém časovém období? Po půl hodině. třeba nejdřív čtyři a pak další čtyři, až bych vybral, no. To je ale docela psychicky náročná záležitost. Není. Máme velice rychle. Dobře. Vy se rozhodujete rychle. No. Takže vám by možná stačili jenom e-mailové profily. Já dokonce se podívám, nechod, můžeš jít prý. Tak ono, vy byste absolvoval tu osobní schůzku už na základě toho, že si vyberete ne, z naší e-mailové neřív, komunikace. Neřív bych vyndal plevel na fotkách. Tak. Tyhle ať nechoděj, nemá to cenu. Jasně. Není to můj typ. Chápu. No, pak bychom udělali takový užší výběr. Ano, přesně. Šli by do prvního kola. Potkal byste je osobně? No bodeď. Ano. No. Poslal byste je na večeři do nějaké hezké restaurace? No na večeři, ne, nebo... chlebíček, no. A... No, by nebyla nervózní, když je hladová, že jo. Ale oni pěkní nejsou nikdy hladoví. No a to bych se tak jenom mrknul, já bych si udělal nějaký poznámky. Mm-hmm. A pak by bylo finále, tam bych pozval už jenom ty do finále. Nej. No, ty které se vám nejvíc líbí. No. Ale pamatujte, oni musí taky souhlasit s tím, aby vás potkali s tou schůzkou. Já vím, no tady šepitel má, tak ať nechodí, ale... jako, takhle bych si představil ten průběh. Jo, no. Jo, přesně no. Tak. No, a co by... Snadne. No a co by to tak stálo? Plus, minus, no. Plus, no a minus. Kolik byste jich chtěl potkat tedy? No já nevím, z kolika to můžu vybírat. Kolik tam máte v databázi? To jsou stovky tisíc. Ne, když no, se bavíme ne, o rozšířené databázi, tam topky. Se bavíme prostě o 100 tisícech lidech. Rozšířená databáze je databáze lidí. Já vím, to je jako kdyby přijelo metro na výběr. topky. No, 20 jich máte, 20? Ale jo, samozřejmě, tam je z čeho vybírat. No 20, máte jich 20? No, mám jich hodně, takže 20 není problém dát dohromady. No ne, vy říkáte, ale jako top. Pro každého je to něco jiného. No to je právě, no, tak máte nějaký katalog nebo něco? Já nevím, jaký máte vkus, já vím, jak vypadá vaše manželka, no. Jestli by to mělo vypadat krásná. Podobně, nebo... Samozřejmě, vy vypadáte jinak jako šťastně. To nevím, jestli měla vypadat podobně, to by pro mě mohlo být blbý, ne? Já... Bych z toho mohl mít nějaký Danieli v hlavě potom. Nevěděl, s kterou jsem, jako. Ale... Ne, ale... Tak to odhadněte, dejme tomu, že bych to vybral ze 40, no. Mm-hmm. Tak to vzal šupem, ať je to za týden hotový, ale... Že by stapsoval těch 40 rande, opravdu jako těch... No, po čtyřech, no, okay. To znamená 2 hodiny, 4. V průběhu no. měsíce? No, tak já jsem schopný se na to vzít volno, 10 dní, no. OK, jako dalo...
takže v průběhu 10 dnů. Nebo jak rychle chcete mít ty profily? Chcete je mít do týdne, nebo je chcete mít do měsíce? Já bych to chtěl mít do týdne, další týden schůzky. Do týdne 40 schůzek. A pak třetí týden vyhlašování výsledků. Do týdne 4. Dobře, tak do týdne, OK, do týdne 40 schůzek, že jste to vydám vám to za 5 milionů, bez faktury. To mi dáte za 5 milionů? Bez faktury. Jak bez faktury? Dobře, tak i jako, že vy si ještě nezaplatíte daně, jako jo. To jako mám jako bonus já, jo. 40 schůzek za 5 milionů? No a? Ale to je kvalita. No to ne, no a jaký máte zkušenosti s tím, jak to dopadne? Kdy přijdou zpátky, že to nefunguje třeba, nebo může se to reklamovat? No tak je to služba, ne? No když si někoho vyberete vy, tak no, je to vyberu, vaše volba. Ale... No moje volba, vy jste to zprostředkovala, tak já můžu přijít za 14 dní, hele, to si vemte zpátky. Tak jsou tady vydržet. Další možnosti. Jo, ale... Můžeme se pustit do privátního hledání partnerky pro vás. Jako bez tohle toho blbákování takového. Že jenom sám a vy mě někam pozvete? No, v případě, že si vás někdo vybere. My vytvoříme váš kompletní profil, vyplníte mi dotazník. Já vytvořím nějakou sumarizaci, respektive nějakou analýzu vaší povahy, uděláme rozbor osobností, analýzu? Co potřebujete. Tam dáte moji fotku a řeknete, holky, ale rychle! No, obávám se, že takhle by to nefungovalo. Já vás musím nějakým způsobem prodat. Vy se obáváte, že by to nefungovalo? Prosím vás, tyhle ty fungovaly a já bych tam nefungoval. Tak. To je lehkou vypánu se viděl. Náhoda je bobec, jako člověk nikdy neví, samozřejmě no, to může být. S kytkou. No ne, ale tam je zajímavý, kdybych já to chtěl privátně, já si zaplatím tu službu. Řeknu, já chci od vás prostě privátní servis. Balíček šitý na míru. Dobře, chci balíček šitý na míru, abych si mohl balit soukromně sám. A... Řeknu, posílejte mě tadyhle do té vinárny od 9 do 11 po 4. Co se smějete? V podstatě to funguje tak, že jakmile já zjistím, co vy jste zač, tak buď se rozhodnu. Ale vy zjistíte, co já jsem zač, to si pak myslíte vy. Nebo já se aspoň o to pokusím. No, ale to je váš soukromý dojem. No a následně já se rozhodnu, zdali chci, aby vy jste byl mým klientem vůbec. Jo, vy budete ještě dělat fóry. Já budu, můžu už to zaplatit? No. Můžu. A vy řeknete, ještě počkej týden. No, někdy. Já vám a můžu mezi tím nabídnout nějaký... Ne, vy si mezi tím můžete projít nějakým coachingem nebo terapii. Jo, já si udělám coaching, aha. Že mě někdo bude říct, a co mě bude dělat na coachingu? Tak zjistíme, jakou energii momentálně vyzařujete a co já... můžeme udělat proto, jo, abyste vyzařoval takovou energii, kterou si přitáhnete tu vysněnou partnerku. Ale tak já myslím, že tak po měsíci práce s váma bych si připadal jako morče. Tak Honzo, máš blbou energii, dostal si málo bodů, Katarína zjistila, že nejsi dobrý člověk, takže leda, jestli chceš, tak za 30 tisíc můžeme sehnat tady no, jednu kula, ale jistá, je moc hodná. No to jsem si jestli to by stačilo, ale... Nevidím to šancovně moc. Prostě já skoro by mě to tak stálo, kdybych měl dostat tu v tom svým rozmezí, ale jako pěknou babu, ne, tadyhle ty, no, pěknou, jako exkluzivní, která chce prostě lvího krále, zlatý slunce přímo v náručí. To se opravdu takto nedá říct. No tak zhruba, kolik by to... Tak dejme tomu, že by byl ten výběr všechno delší. Všechno závisí od toho, do jaké databáze byste chtěl mít přístup. Zdali chcete mít přístup do základní nebo do rozšířené. Ne, základní ne, takže rozšířená. Rozšířená to je vlastně automaticky prémiovou. Double. Prémiovou chci. Prémiovou. Tak my tam máme různé stupně. No, nejvyšší VIP. Balíček, asi nějaký šitý na míru by byl královský balíček. No to... No to nevím, jestli si můžete dovolit.
Vy nevíte, jestli já si to... Ona řekne králi, že neví, jestli může mít královské balíček. Prosím vás. A ještě jednu věc. Královský balíček, to není jenom jedna. Ne, ne, to je víc. To je víc. Samozřejmě. Kolik? Všechno závisí opravdu od toho, za jak dlouho... Za jak dlouho chcete mít tu partnerku už po svém boku? No tak brzy. Měsíc, dva, tři, rok, dva. Za jak dlouho nebo na jak dlouho? Tak já doufám, že to bude navždy. Na co možná nejdelší. No navždy nebudu mít královský balíček. Ale jako tu jednu, co si vyberete. No z balíčku. Ano. No a kolik jich bude v balíčku? No a kolik byste jich tak chtěl no, potkat? Nevím, jako, no tak máte nějaký sazebník na královský balíčky. Tak já jich balíčky. Mám stovky, ale já potřebuji vědět, kolik vy byste jich chtěl potkat, v jakém časovém období. Po půl hodině. třeba nejdřív čtyři a pak další čtyři, až bych vybral. No. To je ale docela psychicky náročná záležitost. Není. Mám velice rychle. Dobře. Vy se rozhodujete rychle. No. Takže vám by možná stačilo jenom e-mailové profily. Já dokonce se podělám, tak Tak ono, vy byste absolvoval tu osobní schůzku už na základě toho, že si ji vyberete ne, z naší e-mailové neřiv, komunikace. Neřiv bych vyndal plevel na fotkách. Tak. Tyhle ať nechodějí, nemá to cenu. Jasně. Není to můj typ. Chápu. No, pak bychom udělali takový užší výběr. Ano, přesně. Šli by do prvního kola. Potkal byste je osobně? No bodeď. Ano. No. Pozval byste je na večeři do nějaké hezké no, restaurace? No na večeři, nebo... ten chlebíček, no. A... No, by nebyla nervózní, když je hladová, že jo. Ale oni pěkní nejsou nikdy hladoví. No a to bych se tak jenom mrknul, já bych si udělal nějaký poznámky. Mm-hmm. A pak by bylo finále, tam bych pozval už jenom ty do finále. Nej. No, ty které se vám nejvíc líbí. No. Ale pamatujte, oni musí taky souhlasit s tím, aby vás potkali s tou schůzkou. Já vím, no tady je pitomá, tak ať nechodí, ale... jako takhle bych si představil ten průběh. Jo, no. Jo, přesně no. Tak. No, a co by... Snadne. No a co by to tak stálo? Plus, minus, no. Plus, no minus. A kolik byste jich chtěl potkat tedy? No já nevím, z kolika to můžu vybírat. Kolik tam máte v databázi? To jsou stovky tisíc. Ne, když ne, se bavíme ne, o rozšířené databázi, tam topky. Se bavíme prostě o 100 tisícech lidech. Rozšířená databáze je databáze lidí. Já vím, jako kdyby přijelo metro na výběr. topky. No, 20 jich máte, 20? Ale jo, samozřejmě, tam je z čeho vybírat. No 20, máte jich 20? No, mám jich hodně, takže 20 není problém dát dohromady. No ne, vy říkáte, ale jako top. Pro každého je to něco jiného. No to je právě, no, tak a máte nějaký katalog nebo něco? Já nevím, jaký něco? Máte vkus, já vím, jak vypadá vaše manželka, no. Jestli by to mělo vypadat krásná. Podobně, nebo samozřejmě vy vypadáte jinak. To nevím, jako jestli měla vypadat podobně, šťastně, to by pro mě mohlo muž. Být blbý, ne? Já... Bych z toho mohl mít nějaký Danieli v hlavě potom. Nevěděl, s kterou jsem, jako, ale... Ne, ale... Tak to odhadněte, dejme tomu, že bych to vybral ze 40, no. Mm-hmm. Tak to vzal šupem, ať je to za týden hotový, ale... Že byste absolvoval těch 40 rande, opravdu jako těch... No, po čtyřech, no, okay. To znamená 2 hodiny, 4. V průběhu no. Měsíce? No, tak já jsem schopný se na to vzít volno, 10 dní, no. OK, jako dalo... Takže v průběhu 10 dnů. Nebo jak rychle chcete mít ty profily? Chcete je mít do týdne, nebo je chcete mít do měsíce? Já bych to chtěl mít do týdne, další týden schůzky. Do týdne 40 a pak třetí schůzek. Týden vyhlašování výsledků. Do týdne, čtvrtý. Dobře, tak do týdne, OK, do týdne 40 schůzek, že jste to vydám vám to za 5 milionů, bez faktury. To mi dáte za 5 milionů? Bez faktury. Jak bez faktury? Dobře, tak jakože vy si ještě nezaplatíte daně, jako jo. To jako mám jako bonus já, jo. 40 schůzek za 5 milionů. No a? Ale to je kvalita.